Kdybych vám teď pověděl, že vás někdo nebo něco sleduje, uvěřili byste mi? Otáčíte se teď za sebe a snažíte se zjistit, o čem mluvím? Tomu se říká PSI, nebo taky skopostézie, prostě pocit, že jste sledováni. Tenhle efekt většinou vzniká na prázdných místech, až podezřele prázdných. Je to jako kdybyste očekávali, že tam něco bude, ale když se otočíte, tak zjistíte opak. Skopofobie je strach právě z pocitu sledování. Je to fobie, kterou alespoň jednou za život trpělo až 9% populace. A stejně jako většina fobií je vyvinuta nějakým traumatickým zážitkem, třeba z dětství. V roce 1983 začal skopostézii studovat Brit Rupert Sheldrake, který přišel na to, že právě pocit sledování mají i nevědomí lidé. Jiný pocit je zase paranoia. Třeba teď, když v noci sledujete toto video. Máte díky poněkud strašidelnému pozadí strach, že se něco skrývá ve tmě. Bojíte se však toho, že v té tmě jste sami, nebo že je tam něco s vámi. Ve spánku jsme nejzranitelnější, proto se vám někdy může stát, že se uprostřed noci probudíte právě s pocitem sledování. Tak na to dnes před spaním nemyslete. Radši mi sem dejte follow a nezapomeňte. Nikdy nevíte, kdy je to jen pocit a kdy realita. A teď ještě quick shoutout pro ty, co tu jsou z minulého videa a v obrázku na konci viděli tvář ženy. A co takhle